ty pičo. Jo? Vidím, ale pára, se pojď přehodit. Prosím tě. Jo, vylítnu ze stromu. Jo, taky. Udeš do bleska, skočím na pekáči. Takovej malej, jo. To je na hobby zmiňí, ne? Taky jsem si to třeba zvůvat, ne? Já to čtyři za les. Nejde ta Lucka taky, je ta sama. Nevím, co nejde. Co ne? Je krásný. Nebyl luxusní. Jsem rád. Ne. Jo, jo, jo. Tak to uběhne okolo. Snadky to tak je? Ne. Je pauza stejně už. Já realita v práci. Jsi mi blesky. Co máme přestávku, ne? Což to jo? Jo, byli fóku. Na cestách. Tak tam byl ústej výkon taky. To... To tak vidí, že to porostou houby. Tak rychle na příště projezdu. Jo. Prdel, tak to bude prdel, jak si na tom. Co? Na
Ty houpej se, až se přivrátíš, ty vole. Tak se rozbiju hlavu a pojedu. Ty mě budeš muset tam zase, taky domů. Tak to můžete, to úplně